Slávička mnohotvárná je malý mlž, dorůstající zhruba 3 cm, jehož přítomnost ve vodních nádržích je hodnocena velmi rozpolplně. Slávička je zařazena mezi 100 nejhorších invazivních druhů v Evropě. Svou schopností extrémní filtrace vody je z jednoho úhlu pohledu vnímána jako vítaný obyvatel našich nádrží. Z jiného úhlu pohledu je ovšem velmi nevítaným hostem, jedná se o nepůvodní druh, který se relativně rychle šíří i rozmnožuje. Dokáže vytvářet rozsáhlé kolonie čítající i několik desítek tisíc jedinců na 1 m². V odborné literatuře je uvedena maximální hustota kolonií až 40 tisíc jedinců na 1 m². Pokud slávička pronikne do vodní nádrže, tak dokáže velmi rychle obsadit jakýkoliv pevný povrch. Přichycuje se na kameny, boky lodí, jakékoliv pevné substráty pod hladinou a typicky zde vytvoří svou kolonii. Slávičky se bohužel přichycují i na schránky našich původních druhů velkých mlžů, či dokonce vytvářejí pevné útvary jen vzájemným přichycením mezi sebou na schránky okolních sláviček. Kolonie slávíček dokáže přefiltrovat extrémní množství vody, což na první pohled vypadá jako velmi výhodné a pro vodní plochy i přínosné. Filtrací vody a zachytáváním planktonu získávají tyto mlže živiny. Výsledkem filtrace kolonií slávíček může být i průzračně čistá voda, která již však typicky díky podstatné redukci fytoplanktonu nemusí poskytovat dostatek živin pro původní druhy živočichů. Ti pak strádají či dokonce hynou. Příkladem nám mohou být i naše původní druhy mlžů, a to zejména, pokud se jim slávičky přímo přichytí na jejich schránky. Přítomnost slávičky má i jiné na první pohled méně jasné dopady na původní druhy. Například na rozmnožování hořavky duhové, jejíž rozmnožování je přímo vázáno na škebli rybíčnou. Slávička mnohotvárná je jednopohlavní a k odplození vajíček dochází ve volné vodě. Larvální planktonické stádium je typicky urášeno vodními proudy. Tímto způsobem slávička snadno proniká i do různých technologických zařízení, kde se následně bisovými vlákny přichycuje k pevnému povrchu. V našich podmínkách je dobrým příkladem škodlivosti její usazování uvnitř technologií malých vodních elektráren. My potápěči však slávičku mnohotvárnou, zejména v našich silně eutrofizovaných vodách, spíše vítáme. Vítáme jako možného posla příslibu čistší vody a lepší viditelnosti v budoucnu.